Kde jsme dřetí skončili? Vím, kde jsme spoustu piva a všechno by zničili. O pamatý odpoledne, kde jsme dřetí skončili? Vím, kde jsme spoustu piva a všechno by zničili. O pamatý odpoledne, a je to tady! Byli jsme spoustu malíče, do pamatný odpoledne, kde jsme třetí skončili, vypili jsme spoustu piva a... Ale když tady ten mimo těch bagů, jo, ať to aspoň nemáte v tom. No. Já to zavřu. Tomáš, já myslím, že je to úplně...